Takže paní primátorku poprosím o úvod k Jihlavským Vánocům. Dobře, dobré ráno, dámy a pánové, já vás tady vítám. Vánoce se začaly chystat, jak už jste si určitě všimli, tak ten kruh už nám krásně roste kolem morového sloupu. Musím říct, že to sleduju z kanceláře, je to příjemné na to koukat, jak je to rychlý oproti tomu prvnímu roku, kdy se vlastně všechny ty části řezaly a dělaly se přímo na míru, tak teď už je to jako skládačka, roste to opravdu rychle, takže z toho mám radost. Otvírat bychom měli 28. listopadu. Tam vlastně směřuje veškerá naše snaha. To městečko by mělo vypadat podobně, jako vypadalo v tom prvním roce, takže kromě kluziště se můžete těšit i na to, že kolem budou ty stánky. Bude to trošku jinak rozestavěné, budou mezi stánky samozřejmě dvoumetrové rozestupy, budeme tam mít umístěné dezinfekční stojany, tak aby jsme byli schopni zajistit bezpečnost. Samozřejmě počítáme s tím, že pokud to bude nutné, pokud se budou měnit nařízení, takže budeme nějakým způsobem i kontrolovat bezinfekčnost. Jsme na to nachystaní, uvidíme, jak to bude nutné. A co se týče těch stánků, tak kromě toho sortimentu, který tam byl minule, jako bylo vánoční zboží, různé oblečení s vánočními motivy, svíce, proutěné zboží a tak dále, tak jsme si řekli, že by bylo fajn podpořit trochu víc to gastro, které tam bylo. Takže tam vzniknou tři takzvané krmelce, jak jim říkáme, což budou stánky s gastrem, které budou i zastřešené, protože v tom prvním roce jsme vlastně řešili zastřešení, až když to bylo celé postavené, a abychom si pohlídali letos tu estetickou funkci i s tím, že když prší nebo sněží, tak je potřeba se schovat, tak to budeme mít připravené rovnou. Další novinkou bude nové ozdobení stromu. Strom už máme zajištěný, dalo nám to docela zabrat, protože v dnešní době kůrovcové kalamity sehnat hezký strom není jednoduché. Takže nakonec se nám podařilo získat strom od soukromníka z jeho zahrady na rohu ulic Smrčenská a Mánesova, takže jsme si tak trošku pomohli vzájemně. Já jsem za to velmi ráda, že strom budeme mít a nemusíme mít špatné svědomí z toho, že kácíme v nějakém už tak pokáceném lese. Strom bude mít nové ozdoby, jak už jsem říkala, a budeme mít i další nové ozdoby vlastně v těch ulicích. Věnovali jsme na to letos 600 000 korun na obnovu těch ozdob a veškerého toho světelného zdobení. Radnice bude taktéž ozdobená, tak jak byla minulý rok, takže vlastně letos to bude poprvé dohromady, protože první rok byly Vánoce, druhý rok jsme si řekli, že ozdobíme radnici, když Vánoce být, nebo ten adventní rej být nemůže, takže letos to bude oboje, takže já se na to velmi těším, myslím si, že to tomu náměstí pomůže. Co se týče převozu toho stromu nebo rozsvícení stromu, tak to byla vždycky velká akce v Jihlavě na náměstí. Převoz toho stromu, vzhledem k tomu, že to je stříbrný smrk a že se nesmí převážet v mrazu, protože by hrozilo polámání větví, tak ten převoz bude naplánován podle počasí. A potom to rozsvícení nebudeme nějak propagovat, nebudeme dělat nějakou velkou akci u toho, tak jak byli Jihlavané zvyklí. Uděláme to stejně jako loni, že to budeme propagovat pouze na sociálních sítích. To rozsvícení prostě bude nějakým způsobem, první adventní neděle je ten náš termín, ale abychom zabránili nějakému velkému srocování, tak nebudeme dávat žádný čas, kdy se to prostě stane. Je to taková úlitba tomu, abychom to mohli udělat a zároveň byli bezpeční. Tak, co jsem ještě nezmínila, nová výzdoba, vánoční strom, jarmark, asi všechno k Vánocům. Možná ještě stojí za to říct, že kluziště bude do 30. ledna. Zvažovali jsme, že ho budeme mít ještě déle, že to protáhneme. Nicméně, vzhledem k tomu, že máme na jaro naplánovanou výsadbu těch stromů, který mají být před radnicí a musíme se tam vejít časově ještě s archeologickým průzkumem, a vlastně přípravu, protože to bude celkem technologicky náročné, ta výsadba.
tak musíme to kluziště sundat, abychom mohli začít vlastně s další akcí, protože to je vlastně ve stejném prostoru tady před radnicí, takže i kdybychom chtěli, tak bohužel to nebudeme moc posunout ten termín. Předminulý rok se to řešilo, že by to bylo fajn to protáhnout třeba až do března, ale máme těch akcí moc na náměstí, tak se tam musíme nějak poskládat. Takže za Vánoce asi tolik, jestli máte nějaké dotazy, tak můžu odpovídat. Kdo bude to kluziště provozovat, a jestli může to kluziště města? My jsme to řešili, jestli to koupit nebo to pronajímat. Nakonec jsme zjistili, že finančně lepší je to pronajímat a provozovat bude opět Dukla. Jsme s nimi domluvení. Velmi se nám osvědčili, umí to, jsou na to připravení, takže takhle. A kolik to bude celkově stát, jestli ještě si můžu zeptat ten vánoční program? No, je to... Připraveno na to zase 7 milionů. 7 milionů je připraveno, ale jestli to bude víc nebo méně, asi teďka říct nemůžeme, s tím, že ten předminulý rok stál 7 milionů, s tím, že 2 miliony byly příjmy potom. Že minus potom 5 milionů, jako by čistý náklad. Děkuji. Promiň. Já bych se akorát zeptal, protože u mě se pořád mění vlastně ty opatření vlády a tak dále a tak dále. Takže jestli jste vlastně připraveni nějakým způsobem třeba na tu kontrolu, já nevím, těch dokladů, těch bezinfekčnosti a tak. Určitě to nebude problém na tom kluzišti, kde jsou turnikety, ale řešíme to potom i v tom prostoru toho městečka, nějakým způsobem bychom to museli udělat. Samozřejmě, že když nám vláda zakáže, tak jako to bylo loni, veškerý prodej jídla a pití, tak budeme muset poslechnout, s tím se nedá nic dělat. Samozřejmě, že hrozí i to, že tam ty stánky budou stát zavřený. Nicméně, my jsme si řekli, že budeme nachystaní na to, že to proběhne třeba v nějakým sníženým počtu, že tam třeba nebude to gastro, že tam budou jenom ty stánky s tím sortimentem. Je možný, že nebudeme moct dělat nějaký program, aby se tam nezhrocovali lidi. Takže, jak jsem psala, už v tom svém vyjádření, my jsme připraveni vlastně na tu úplně full verzi s tím, že bude jídlo, bude program, bude veškerá další jako obsluha a podle těch vládních nařízení jsme připraveni, že to budeme sundávat, pokud bude nutný. A třeba jako co se týká toho kluziště, bude se tam nějakým způsobem třeba vyžadovat, já nevím, ten PCR test? Pokud to bude potřeba, tak ano. Musíme dodržovat. Vlastně na základě dohody třeba s krajskou hygienickou stanicí. No, my si nemůžeme dovolit porušovat ta nařízení, takže pokud to prostě dostaneme nařízeno, tak to tak bude. Minulý rok jsme měli z bezpečnostních důvodů, předminulý rok jsme měli z bezpečnostních důvodů kapacitu toho kluziště danou na 100 lidí. S tím, že tam je v těch turniketech počítačka, takže to je úplně jako jednoduchý pro nás to zajistit, aby tam ta stovka byla. Takže i ta varianta, že prostě na to kluziště pustíme jenom 20 lidí v jednu chvíli, tak ta taky visí ve vzduchu, umíme to. Ale zatím to tak není, takže věřím, že to prostě zvládneme. Děkuji. Prosím. Já jsem si tady na to kapacitu, to už jsem zodpověděla. Co nový rok, jestli už je nějak jasno, jak to bude vypadat, jestli bude videomapping nebo předpokládám, ohňostroj nebude? Ohňostroj asi nebude, ale přiznám se, že ten nový rok jsme zatím neřešili právě z důvodu těch opatření. Já si neumím představit tak jako se svatým Martinem v tuhle chvíli, že na tom náměstí prostě bude 10 000 lidí. To je něco, co bohužel, ať videomapping nebo ohňostroj, tak prostě ten nový rok sebou nese jako obrovské množství lidí a to neohlídáme. Takže to se přiznám, že úplně jako nevidím. No. Takže jestli je to k Vánocům všechno, tak už zase za to. Tak právě kvůli tomu, že nevím, jaká bude i ta epidemiologická situace, jak bychom rádi, aby ty lidi mohli sportovat a aby to nebylo jenom, že vyběhnou někde do polí, tak vzhledem k tomu, že se celkem osvědčil ten běžkařský okruh, který byl na Hajlose loni, kde teda v průměru vždycky chodilo v menších stovkách lidí denně, když bylo počasí samozřejmě, takže chceme to zopakovat letos s tím, že se z areálu Hajlosa přesuneme do areálu Českého mlýna, kde jsou trošku hlavně lepší podmínky pro to zasněžování, je tam hlubší voda, líp se to čerpadlo bude brát a ty výkonnosti těch děl budou lepší. S tím, že jsme domluveni, že zatím v každém případě by to mělo být 600 metrů dlouhý okruh, jenom v případě nějakých velice příznivých podmínek klimatických by se to třeba mohlo natáhnout až na 1200 metrů, ale v tuto chvíli počítáme se 600 metrovým okruhem,
což je v podstatě podobný, jak bylo na, v amfiteátru, kde bylo asi 500 metrů, když se to takhle všechno spočítalo, tak tady bylo 600 a nebylo by to tak točený, ale byl by to opravdu větší okruh. Jako, protože tady to bylo takový, jestli víte, takový hádek, že udělaný. Takže to je to, s tím, že máme nějaké děla nakoupená, která už máme, ten zbytek, co potřebujeme, tak máme domluveno na zapůjčení. A víceméně ta akce je připravená, s tím, že jak říkal teda pan Daněk, tak se spustí v okamžiku, kdy to počasí dovolí a kdy vidíme, že už začíná nějak stabilně mrznout. Protože samozřejmě nechceme začít s přípravou sněhu, pokud by měla přijít nějaká obleva a zase to roztát. Samozřejmě bychom rádi začali ještě před Vánocema, ale opravdu to bude záležet na tom sněhu. Ideální samozřejmě by bylo, aby na Vánoce tam už mohli lidi třeba přes svátky si jít proběhnout. No, ale říkám, je možný, že to bude až v lednu, pokud by byly prosinec nějaký extrémně teplý, jak bývá někdy, tak bychom to asi spustili až po novém roce. Pokud by ta předpověď byla taková, že bude mrznout i v tom prosinci a že by ten sníh se tam udržel, že stačí teda třeba, aby ani nemusel mrznout na Vánoce, ale kdyby mrzlo třeba v půlce prosince a viděli jsme, že týden mrzne, tak by to stálo za to prostě tam ten sníh nastříkat, což by jsme dokázali, rozvezli a ono už by to pak vydrželo a mohlo by to jít dál. Ale záleží opravdu na tom počasí. Takže to je asi k tomu lyžařskému okruhu. Jestli máte dotazy ještě k tomu zimnímu lyžování? Já se můžu zeptat, kolik máte těch sněhových děl a kdy jste je kupovali? No, my máme jedno a to jsme v podstatě jedno a dvě máme půjčený. A to jedno jsme koupili vlastně to z loňského roku, z těch půjčených děl vlastně nám jedno bylo vlastně za nějakou, tak si říct symbolickou, ale za nějakou prostě velmi malou cenu jako zanecháno. Jsme měli tam možnost to zakoupit. Já bych ještě k tomu dodala takovou zajímavost, že vlastně minulý rok, když se lyžovalo dole na Hajlose, tak ona tam je kamera městské policie, takže tam se krásně dalo napočítat, kolik lidí a jak dlouho tam lyžovalo. A máme tam jako prokazatelně spočítáno, že tam dva lidé zajeli 50 kilometrů, což je pro mě úplně nepochopitelný, že na tak malém okruhu oni tam fakt jako byli takovou dobu. Takže já věřím tomu, že si to užijou teď mnohem víc tady na tom větším okruhu, je to zase trošku něco jiného. A myslím si, že to jako minulý rok mě to samotnou překvapilo, jaký to mělo úspěch. Líbilo se mi i to, že už dávno svítilo sluníčko, všude byl slezlý sníh a tam se to krásně drželo. Lidi tam byli v kraťasech a v tričku a lyžovali ještě pořád. Takže i když jsme to řešili, jestli tu akci jako opakovat nebo ne, tak já věřím tomu, že to lidi budou jako kvitovat. Ta sportoviště, tady to na náměstí, tam budou zdarma. Tam nikde se tam platit nebude. Ano, oboje. A tam jenom, aby si to měla představit, to budou ty stopy na trávě, anebo na těch asfaltových cestách? Na trávě. Tam musí chodit lidi samozřejmě, že to nemůžeme dát do toho. Ale bude to teda asi na dvou místech, nebo tak nějak přejíždět. Nebude to na cyklostezce, bude to na trávě, ale tu cyklostezku to asi v jednom dvou místech bude křížit teď. Já bych ještě navázal, český mlín je osvětlený, bude možné i potně vyškovat? To samozřejmě záleží na nás, asi by se dalo, ale uvidíme. Minimálně ne úplně jako dotme, ale večer určitě, s tím počítám. Tak on je na tom amfiteátru, tam lidi, akorát, že to nebylo osvětlený tak, ale ležovali tam. Konec konců, když tam někdo přijde a bude chtít běhat v noci, tak může. To z čelku není až tak příjemný. Tam to osvětlení, které tam je, tak jsou samozřejmě jednak kolem těch chodníků a cyklostezek, že jo, což jsou takové menší osvětlení, a pak jsou tedy osvětlení ty areály pump tracku a skateparku, ale ty světla jsou zaměřený do nich. Jako on samozřejmě, myslím, že bylo dost neefektivní osvětlovat pump track, aby jenom rozptylovým světlem se osvětlovala běžecká tráť, ale úplně jsme to neřešili, myslím, že tam bude dostatek světla, v ten večer minimálně tam bude dostatek světla, aby tam lidi mohli běhat. Já bych to uvedl na pravou míru, protože mezi tím se dost takového šumu udělalo, asi nevím, jak mezi novináři, ale hlavně s některými provozovateli těch zahrádek, mezi veřejností některou, tak spíš zhrnu to, jak to bylo a
co teda teďka ještě bude. V roce 2020, kdy začal koronavirus, tak v podstatě na tom jaře poprvé rada se k tomu sešla, anebo respektive poprvé o tom jednala a vlastně rozhodla odpuštění na tu dobu jarní, kdy byl ten koronavirus, kdy vlastně byl ten první lockdown a vlastně do května, to jaro do května bylo jakoby odpuštění. Respektive, protože už mnozí zaplatili, že jo, ty zahrádky, tak se řeklo, že ten, kdo požádá, tak mu bude vrácen. Pak už to zase přes léto normálně bylo jako platilo se, ale nastoupil na podzim zase další vlna koronaviru, tak znova rada rozhodla, že ten podzim zase odpouští. Takže v roce 2020 jsme odpustili to jaro do května a pak ten podzim od října. Což ale přes léto bylo placený. Respektive odpustili jsme to těm, kdo si znova, nebo odpustili jsme to všem, ale bylo to rozhodnutím úřadu, to znamená, už to nebylo dopředu vyhlášku, že to odpouštíme, takže to zpátky dostali ty, kteří se o to požádali, tak jim to bylo vráceno, ne za celý rok 2020, ale za tyhle období, vlastně ty dvě. Ono se těžko dalo v létě myslet, že zase na podzim bude koronavirus, ty zpětně jsme všichni chytrý, že? Ale prostě tak, jak se to vyvíjelo, ta situace, tak jsme odpouštěli v tom roce 2020. Takže to je rok 2020, takhle proběh. V roce 2021 jsme o tom odpuštění se bavili, nicméně jako na radě jsme s tím souhlasili, ale dostali jsme se k tomu až před měsícem, kdy před měsícem jsme řekli, že opět rozhodnutím úřadu, ten, kdo si požádá, tak mu bude vráceno. I ze zkušenosti z roku 2020, kdy zdaleka si nepožádali všichni, požádalo opravdu je málo těch, tak jsme řekli, že teďka je všechny teda oslovíme. Já vím, že to jsou administrativní nějaké náležitosti, nevím, jestli prostě se všichni požádají, ale řekli jsme si, že opravdu všem to tentokrát řekneme, požádejte si, jestli chcete ty peníze zpátky, protože samozřejmě už 21 zase zaplatili a tím rozhodnutím úřadu teda můžou si požádat a my jim to vrátíme. Jo. Takže tohle je na rok 2021, kdy zase ta rada teda tohle z toho, co je to asi měsíc zpátky, ale zase to musí být tím způsobem, že si musí požádat a na základě toho požádání eventuálně to bude vrácený ten poplatek. A za 14 dní bude rada jednat o roku 2022 a tam vlastně budeme jednat o dvou věcech, a to jednak odpuštění na rok 2022, kde asi s největší pravděpodobností řekneme tím, jak se to celý vyvíjelo a jaká tady byla situace, tak a protože ty zahrádky tady chceme, protože to dělá docela příjemnou atmosféru a jako pomáhá to tomu městu, takže s největší pravděpodobností odpustíme na ten rok 2022 ten poplatek. A druhá věc, kterou budeme řešit, je manuál těch zahrádek veřejného prostoru, kde původně bylo naplánováno, že začne od ledna 2022, ale s největší pravděpodobností si myslím, že se rozhodneme, že to posuneme na rok 2023 až ten začátek, protože pro některé by to bylo komplikované se tomu přizpůsobit, museli by třeba měnit nějaké židličky, stolky a tak dále. V této situaci jim chceme pomoct, aby na to měli víc času. Takže to, co rozhodneme za 14 dní a s největší pravděpodobností to rozhodneme, si myslím, asi paní primátorka na to kýve, že z největší pravděpodobností na rok 2022 asi odpustíme, ale teď to nechci říkat, že to tak 100% bude, protože to bude rozhodnutí rady, ale s tím návrhem tam půjdeme, že bychom odpustili rok 2022 a že bychom posunuli tu vyhlášku od ledna 2023. Ještě se sundám. Já si myslím, že je velmi dobře, že ten manuál vznikl, protože když se podíváte do měst, kde ten gastroturismus nějakým způsobem žije, tak ty zahrádky a ten veřejný prostor je tam opečovávaný, má nějakou společnou linku a ten manuál zahrádek vlastně ukazuje, jak by ty zahrádky měly vypadat, aby byl veřejný prostor esteticky kvalitně udělaný. Nicméně to samozřejmě znamená i to, že pro ty restauratéry, kteří už zahrádky nějakým způsobem mají, tak mnohdy ne, mnohdy to mají udělané jako hezky a není potřeba měnit nic, ale je pár zahrádek, kde ta změna potřebná je. A asi samozřejmě si všichni jako shodneme na tom, že v tuhle chvíli není úplně nejvhodnější doba na to měnit úplně komplet celou zahrádku, že ty restauratéři opravdu zažívají těžké časy. A shodli jsme se na tom všichni, že není potřeba až zas tak tlačit na tu změnu, že je potřeba o tom začít mluvit, mít to projednaný, tak aby ty restauratéři chápali potřebu té změny.
A já jsem hrozně ráda za to, že ty nové zahrádky, které vznikají, takže už vznikají vlastně v souladu tady s tím manuálem. A je to znát, je to pěkný, můžeme se podívat na ulici Věžní, na ulici Palackýho, tam vlastně je ta nová restaurace Řecká, tam jsou jenom modrý židličky vlastně na tom chodníku, vypadá to velmi dobře, je takové jako oživení prostoru. Vedle v Palackýho je ještě jedna kavárnička, no to není kavárnička, pražírna, malinká kavárnička s malinkým prostorem před. A už je to všechno udělané právě podle toho nového manuálu. A v těch ulicích to vypadá velmi dobře, takže já jsem ráda za tu diskuzi o tom, že pojďme to změnit, pojďme mít ty restaurační zahrádky hezký, žádný křiklavý slunečníky, plastový židličky, které se odlamujou a dělají prostě nepěkný prostor a zároveň těm restauratérům, kteří mají ty zahrádky velký, tady samozřejmě jedna z největších diskuzí je o zahrádce radniční restaurace, která podle toho manuálu není, protože je vysoká, má vysoký zábrany. A tak myslím si, že je jako fajn ta diskuze o tom, proč by měla být jinak. Já nevím, jak to vnímáte vy, já když na té zahrádce sedím, tak jsem malá, tak já mám takhle ty boky prostě nad svým zorným polem, já na to náměstí vůbec nevidím, vůbec. Já vidím ty trolejbusy akorát jako ty střechy. Takže si umím představit právě ty změny pro to, aby pro lidi, kteří navštěvují ty zahrádky, aby to bylo příjemnější. A máme spoustu času na toto změnit, jo. Takže ten příští rok si umím představit a vlastně jsme se na tom i shodli, že budeme postupovat v klidu ve spolupráci s památkáři, to je velmi důležité, protože památkáři jsou ti, kteří vlastně spolu s útvarem městského architekta říkají, která zahrádka je v pořádku a která ne. Vždycky je to velkou měrou subjektivní zhodnocení, protože to, co někomu může připadat, že ještě je v pořádku a že to podle toho manuálu je. A teď jsme řešili třeba dole na náměstí Transfood, tak tam mají ty květináče, to zelený. Jestli to zelený je to hezký, jestli je to, co zušlechťuje ten prostor, anebo jestli je to něco, co brání v průchodu lidem, protože ono to by bylo vlastně vysunutý do toho prostoru. A myslím si, že v otázkách estetiky je vždycky možno zvolit víc variant, takže nechci, aby to bylo na sílu, aby to bylo tak, že budeme nutit k nějakým změnám, které prostě se dají udělat i jinak. Takže tak. Máme na to příští rok cenu. Když se můžete ptat, co vás vlastně vedlo k tomu přehodnocení, protože vlastně, když jsem se s těm provozovatelem bavil, tak oni říkali, že na to mají málo času, to padalo. Nicméně, když jsem se ptal města, tak mi bylo řečeno, že vlastně na to mají dost času, že vlastně už to o tom ví od jara víceméně. Takže co vás jako potom byla to negativní odezva od těch provozovatelů? Já to řeknu úplně otevřeně. My jsme od útvaru městského architekta dostali informaci, že to je projednaný a že s tím restauratéři nemají problém. A projednával to útvar městského architekta. A ve chvíli, kdy jsme zjistili, že tomu tak není, že to není až zas tak projednaný a že vlastně ta diskuze je potřeba ještě delší a další, tak jsme samozřejmě řekli, že je to, co chceme. To projednání je pro nás velmi důležité. Změna našeho názoru vyplývala jenom z toho, že jsme tu diskuzi chtěli a měli jsme pocit, že byla dostatečná. Ve chvíli, kdy jsme zjistili, že dostatečná nebyla, tak ji prodlužujeme, protože je to zásadní. No, já nevím, jestli jsme až tak úplně změnili názor. Teda, jako, tam no. Sice to původně jsme říkali, že to jsme chtěli zahájit v lednu 22, ale jak říkala paní primátorka, pokud nebudou ty problémy nějaký, nebo pokud se domluvíme s těma provozovatelama. A tohle to, že vlastně to dokončíme, to rozhodnutí, od kdy to bude, až potom, co si to se všema vyříkáme, to bylo od začátku. Jako. Oni ty provozovatelé vám možná říkají něco jiného, ale takhle to bylo, takhle jsme se o tom vždycky komunikovali. Až si to vyjasníme, až budeme jasně vidět, že jim to nezpůsobí nějaký zásadní problémy. A takhle to bylo od začátku. Samozřejmě ne s nima, ale mezi náma jo teda. Já myslím, že jsme tam ptali pana Laštovičky, nebo právě jako to bylo prezentované, takže od toho 1. ledna to tak bude. A že bylo to plánované, ale bylo tam vždycky zatím to B, musíme se domluvit. Jako.
Tam fakt jako velký mezičlánek je útvar městského architekta, který to domlouval. A ve chvíli, kdy my jsme na něčem zhodnutí, jako je politická reprezentace, ale domlouvá to útvar, který vlastně to domluvil nějak, tak to musíme posunout. A co týče těch akcí, které v tuto chvíli probíhají, tak když jsme se stali u té lávky, tak my doufáme, že to bude do konce listopadu snad zprovozněný, když tam nějaký drobný problémy na tom jsou. Zrovna tak se dodělává teda sjezd na Pávově a protihluková stěna, která si stavebně bude dokončena 16. listopadu, nicméně kdy tam bude provoz, se teprve uvidí, protože je tam problém s přeložkou a plynáři nechcou povolit zatím předběžný provoz, dokud se to nevyřeší, ta přeložka. Takže tam to možná bude ještě trošku komplikovanější, než se tam ten provoz, byť to bude stavebně dokončený, než se to udělá ta přeložka. Už máme vysoutěženou firmu zhotovitele na Masarykovo náměstí 21. Vyhráli to pozemní stavby, tady jihlavský, takže jsme rádi, že je jihlavská firma. A vlastně budeme předávat staveniště. Zrovna tak se předalo staveniště a vlastně už začala stavba na trolejovém vedení Jihlava Sever, to znamená od toho krojového objezdu na Kauflandu k Boši a k automotivu. Vlastně to je jedna z těch největších investičních akcí, které tady probíhají. No a pak jsou takové drobnosti, jak se dokončila opěrná zítka na Hajlose, že už tam lidi zase můžou chodit podél řeky a, nebo podél potoka, teda spíš tam to je hlávka, že jo. A tady nějaký takový drobnější akce, nějaký drobnější z bezpečnosti. Co týče toho příštího roku, tak ty největší akce budou jednak pokračovat, ty, co teď byly zahájeny, jak jsem říkal, ať je Masaryk na městí 21 nebo ty troje. Ale z takových velkých akcí, která už se dlouho odkládá, už konečně opravdu se začne ten příští rok, je oprava starého brněnského mostu. Potom z těch dopravních, ještě když se zmíním, tak to budou terminály na Havlíčkově, jednak před hlavním nádražím a jednak být takový nakonec v velice, jako řekl bych, skromném provedení i terminál u Vily, kde se trošku zlepší hlavně bezpečnost. Ale to, co na příští rok plánujeme hlavně a co by mělo být takový zásadní, kromě teda, že doufáme, že začneme stavět hráckou multifunkční arénu, tak je obnova kanalizací a vodovodů a zároveň s tím povrchu, který jsou nad tím, a plánujeme to v docela hodně ulicích. Nevíme, jestli všechno úplně zahájíme příští rok, ale doufáme, že jo, jednak je to hodně na jihozápadě Jihlavy, budou to kolem ulice Seifertová, jednak to bude ulice Pod Příkopem, která začne, jednak ulice Seifertová, Bříčapku, ke Skalce, všechny tyto ulice vlastně by měly mít novou kanalizaci a zároveň nový povrchy, samozřejmě Seifertová v části. No. A zrovna tak by se měla začít kanalizace ulice Strojírenská, teď se dodělává vlastně kanalizace a povrch ulice Mlýnská. A tady v centru by měly být dvě ulice, které by měly příští rok začít s realizací, obnovit tentokrát vodovodu a ne kanalizace, spíš vodovodu, ten je tam špatný, ale možná, že je kanalizace a povrchu, a to je Čajkovského a u Mincovny. No, takže jako těch ulic je hodně, navíc máme plánováno, ale nejspíš až na rok 23, Holíkova, Musilova, Krajní, ale to si myslím, že se začne až v roce 23, byť už tam ta příprava nějaká je, ale tam se to zase s plynařema potřebuje skloubit, protože tam právě plyn se bude taky dělat, takže aby to bylo dohromady. Takže jako tady těch akcí se by mělo začít dělat dost a měla bychom opravdu začít obnovovat to vodohospodářskou infrastrukturu, protože není úplně v ideálním stavu to, co jsme přebrali, a budeme se snažit to nějakým způsobem ve větším měřítku dělat. Asi v krátkosti, a když tak v pondělí. Tak já možná pro jistotu se zeptám na tu dotaci na arénu, pořád čekáte, jestli bude nebo nebude. Jako myslíte o národní sportovní agentury? No tak měl by to i do konce listopad, nebo aspoň slíbili, že to vyhodnocení řeknou do konce listopad. Já se ještě možná zeptám, jak teď vypadá situace ohledně toho centrálního dopravního terminálu, jestli už třeba nějaký práce budou. Centrální dopravní terminál v podstatě jde podle smlouvy, kterou máme se Správou železnic, to znamená, že začne v roce 2023.
s první etapou. My to máme rozděleno vlastně na tři etapy. Ta první etapa bychom měli dělat v roce 2023 až 2025, to je propojení na Havlíčkovu, ten prostor před hlavním nádražím a vlastně končí to před tím budoucím autobusovým nádražím, který je ta druhá etapa, to v tuto chvíli neřešíme. Správa železnice dělá tu svoji akci, včetně té budovy, kolejiště, nástupiště a tak dále, který asi za 1,2 miliardy. Do této první etapy dáváme asi 230-240 milionů. S tím, že máme to zároveň v ITI, takže nějaký evropský peníze k tomu dostaneme a v tuto chvíli máme územko na i další etapy, i na tom autobusový nádraží dále, ale v tuto chvíli máme vysoutěženo projektovou dokumentaci na stavební povolení, která dělá firma Ossendorf a ta už na tom začala pracovat, na té první etapě teda jenom. Takže v tuto chvíli se dělá stavební povolení pro tu první etapu. A ještě v souvislosti s tím, už je vyřešený ten tunel na Keťásku, už jste se domluvili? Domluvili jsme se tak, že v podstatě nad tím jsou pozemky jak správy železnic, tak naše, takže vlastně ten tunel bude rozdělený, co se týče správy, to, co je pod pozemky našimi, tak bude naše, to, co je pod pozemky správy železnic, tak bude železnic. A je to domluvený. Takže vlastně ten tunel bude mít společně. Bude mít společně, v podstatě. Děkuji. Tak jestli je to všechno, tak vám děkujeme za účast. Děkuji paní primátorce a panu náměstkovi a vlastně se těším. Taky děkuji. Mějte se hezky.